pro mě je zvířetem číslo jedna v rámci zemědělství nebo domácích hospodářských zvířat, skot, kráva. A určitě je to i tou funkcí pro člověka, či produkce mléka. Co se týče výzkumu, tak mě zajímá imunitní systém mléčné žlázy a zánět mléčné žlázy. Já jsem vyrostl v takové krásné vesničce na Vysočině. Babička, děda měli vždycky spoustu zvířat, ať už králíky, slepice, husy, kočky, psy, takže bylo tak nějak přirozený, že jsem inklinoval k těm zvířatům a k přírodě vůbec. Výzkum, kterým se zabývám, by hlavně měl vést k tomu, abychom vylepšili léčbu toho zánětu a omezili používání antibiotik. V podstatě vždycky je to taková velká záhada a taková v podstatě pro mě pohádka, že na začátku mám nějakou buňku, kterou já si dostanu z toho těla toho zvířete a pak si s ní hraju a dávám jí k dispozici ty různé bakterie a zjišťuju, jak vzájemně se vlastně ovlivňují a někdy to má happy end a někdy ne.